Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme Základy sociologie 6 a stále hlavu 21. Harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. Já vám přeji příjemný poslech a dobrou koncentraci a začneme tam, kde jsme minule skončili. Nejprve přečtu poslední odstavec z minula, abychom pěkně plynule navázali. Podívejme se tedy na tyto dokumenty. Na 16. sjezdu VKPB, který se konal ve dnech 26. až 16. července 1930 v Moskvě, takže asi 26. června až 16. července 1930 v Moskvě, byla mezi jiným probírána i problematika vzájemných národnostních vztahů v SSSR s cílem vypracovat v průběhu probíhajícího budování socialismu národnostní politiku. A teď poznámka. 16. sjezd VKPB přijal rozhodnutí provést rekonstrukci všech odvětví národního hospodářství na základě nejnovější techniky, to jest vyhlásil kurz na modernizaci státu s cílem vybudovat materiálně technickou základnu socialismu a zajistit tak úplnou ekonomickou nezávislost SSSR. Ještě jednou, a zajistit tak úplnou ekonomickou nezávislost Sovětského svazu. Potvrdil kurz na kolektivizaci zemědělství, což bylo podmíněno za prvé nízkou výnosností většiny soukromých hospodářství, za druhé potřebou pracovních sil v průmyslu, které bylo možné získat pouze díky růstu produktivity práce v zemědělské výrobě na vesnicích a přesunu přebytku zemědělského obyvatelstva, především mládeže, do měst, do průmyslu a vědy. Ještě jednou připomeneme, mimo zemědělství může být zaměstnáno pouze tolik lidí, kolik jich zemědělství dokáže se zárukou uživit po dobu mnoha let. A jdeme zase zpátky. Kde se v našich současných podmínkách ukrývá podstata toho sklonu k velkoruskému šovinismu? To už byla jedna z otázek, které se zřejmě probíraly na tom sjezdu, a já k tomu zase přečtu nejprve poznámku. A v podstatě je řeč o hrozbě velkoruského nacionalismu a o možnosti jeho přerůstání v nacismus. Naše poznámka k citaci píší autoři. A dál, šovinismus je krajní forma nacionalismu, propagování národní výlučnosti, nadřazování zájmů jednoho národa nad zájmy všech ostatních národů, šíření národní domýšlivosti, rozněcování nepřátelství a nenávisti mezi národy. Termín šovinismus se objevil ve Francii v roce 1831 v komedii bratří Jeana Hippolyta a Charlese Theodora Coniardových Tříbarevná kokarda. Jedním z hrdinů byl agresivně bojovný vojenský rekrut Nicolas Chauvin. Má se za to, že jeho předobrazem byla reálná osoba. Veterán napoleonovský válek N. Chauvin, vychovaný v duchu uctívání imperátora, díky němuž se Francie stala v uvozovkách velikou. Slovem šovinismus potom začaly být označovány různé projevy nacionalistického extrémismu. To byla definice z Velké sovětské encyklopedie, definice šovinismu. A teď ještě znovu jdeme zpátky. Kde se v našich současných podmínkách ukrývá podstata toho sklonu k velkoruskému šovinismu? Podstata sklonu k velkoruskému šovinismu spočívá ve snaze obcházet národní rozdíly spočívající v odlišném jazyce, kultuře a životním stylu, ve snaze připravit likvidaci národních republik a oblastí, ve snaze podlomit princip národní rovnoprávnosti a demaskovat politiku strany s ohledem na nacionalizaci aparátu,
nacionalizaci tisku, školství a dalších státních a společenských organizací. A zase poznámky. V daném kontextu nacionalizace znamená, že v národních republikách SSSR bylo upřednostňováno obsazování vyjmenovaných oblastí činnosti rodinnými kádry původních národů, ne rodinnými, ale rodilými, kádry původních národů. A druhá poznámka, v našich dnech se projevuje v tom, že pro nacionalisty pomlčka Velkorusy jsou všichni, co nejsou pokrevními Velkorusy, jen omezenými divochy. A přitom se sami ti velkoruští rasisté pomlčka nacionalisté nevyznačují ničím jiným, než tím svým mýtem o svých velkých předcích, samolibostí, omezeností a řídící neschopností. A jdeme zase zpátky k tomu výtahu z onoho sjezdu. V roce 1930 se konal. Lidé s těmito sklony přitom vycházejí z toho, že když mají při vítězství socialismu národy splynout v jeden celek a jejich národní jazyky se přeměnit v jeden společný jazyk, tak je na čase začít likvidovat rozdíly mezi národy a odmítat politiku podpory rozvoje národní kultury dříve utlačovaných národů. Odkazují se přitom na Lenina, přičemž ho necitují správně a někdy jeho slova přímo překrucují a očerňují ho tak. Lenin řekl, že v socialismu se zájmy jednotlivých národů spojí v jeden celek. Neznamená to snad, že je na čase skončit s národními republikami a oblastmi v zájmu internacionalismu? Lenin v roce 1913 ve své polemice s Bundovci řekl, že heslo národní kultury je buržoazním heslem. Neznamená to snad, že je na čase skončit s národní kulturou národů SSSR v zájmu internacionalismu? Lenin řekl, že národnostní útlak a bariéry mezi národy jsou v socialismu likvidovány. Neznamená to snad, že je na čase skončit s politikou zohledňování národnostních osobitostí národů SSSR a přejít k politice asimilace v zájmu internacionalismu a tak dále a tak podobně. Poznámka, tento i předcházející odstavec je o tom, jak je potřebné chránit socialismus a národní kultury před internacismem ve formách v uvozovkách internacionalismu. To k tomu podotýkají autoři. Nemůže být pochyb, že tyto sklony v národnostní otázce, maskující se navíc internacionalismem a Leninovým jménem, jsou tím nejvytříbenějším a proto také tím nejnebezpečnějším druhem velkoruského nacionalismu. Poznámka. Tato věta by měla pokračovat, kterým operuje globální starozákonní talmudistický internacismus. A právě díky tomu, že se v uvozovkách velkoruští nacionalisté vždy stávali hloupým nástrojem v rukou internacistů kvůli absenci vlastního projektu globalizace, je bolševismus nikdy nepodporoval a oni vždy byli proti němu. V epoše J.V. Stalina tyto v uvozovkách velkoruské nacionalisty, včetně gasudárstvěníků, přívrženců silné státní moci a jednotného státu, právě z tohoto důvodu potlačovali, přestože srozumitelně jim v marxistické terminologii vysvětlit. Teď uvozovky za co? Nebylo dost dobře možné, neboť v marxismu chyběl pojem internacismus. Ale i v jiných státech byl vždy místní nacionalismus, v závorce šovinismus, podřízen internacismu biblické koncepce zotročení lidstva ve jménu Boha.
Nejvýraznějším příkladem toho se stal hitlerismus, přestože poukazovat na jeho vazby na sionismus je považováno za politicky nekorektní a v řadě případů je to dokonce trestné. Příčina podřízeností všemožných nacionalismů, internacismu, je velice jednoduchá. Biblický internacismus realizuje koncepci globalizace a nacionalisté nemají v ruce žádnou koncepci, dosahující takové úrovně, jen to své stoprocentní přesvědčení o vlastní v uvozovkách výlučnosti. A jdeme zase zpátky. Za prvé, Lenin nikdy neříkal, že národnostní odlišnosti musí zmizet a že se národní jazyky musí sloučit do jednoho společného jazyka v hranicích jednoho státu ještě před vítězstvím socialismu v celosvětovém měřítku. Lenin naopak tvrdil něco zcela opačného, a konkrétně, že národnostní a státní odlišnosti mezi národy a státy budou přetrvávat ještě velice a velice dlouho, dokonce i po nastolení diktatury proletariátu v celosvětovém měřítku. Jak je možné odvolávat se na Lenina, zapomínajíc na toto jeho hlavní tvrzení? Je pravda, že jeden z bývalých marxistů a současný renegát a reformista Kautsky tvrdí něco zcela opačného, než je to, čemu nás učí Lenin. On navzdory Leninovi tvrdí, že vítězství proletářské revoluce v rakousko-německém sjednoceném státě by v polovině minulého století vedlo k vytvoření jednoho společného německého jazyka a k poněmčení Čechů, neboť již samotná síla výměny zbavené pout, samotná síla moderní kultury, jejímiž nositeli byli Němci, by bez jakékoliv násilné germanizace proměnila zaostalou drobnou českou buržoazii, rolníky i dělníky v Němce, kterým jejich skomírající národnost nic nemohla dát. Viz předmluva k německému vydání Revoluce a kontrarevoluce. Čili to tvrdí jeden z bývalých marxistů a současný, tedy v té době současný renegát a reformista Kautsky. A teď tady k tomu máme poznámku pod čarou od autorů. To je také německý nacismus, jen v poněkud v uvozovkách humánější verzi, než byla ta hitlerovská nebo po dobu několika staletí trvající vysoce rozvinutá anglosaská verze nacismus, neboť je orientován na asimilaci v uvozovkách zaostalých národů a ne na jejich celkovou likvidaci kvůli jejich přebytečnosti. To je zase v uvozovkách. Politika bolševismu je v oblasti vzájemných národnostních vztahů kvalitativně jiná, jak vyplyne z dalšího textu. A jdeme zpátky zase k tomu, co říkal asi ten Kautsky. Je pochopitelné, že takováto koncepce je v plném souladu se sociálšovinismem Kautského. Právě s těmito Kautského názory jsem v roce 1925 bojoval ve svém projevu na Univerzitě národů Východu. A tady je k tomu poznámka. To je jedno z mála míst, kde J.V. Stalin používá slovo koncepce, přičemž ho umístil do uvozovek. A z celkového kontextu je zřetelně vidět, jak zde J.V. Stalin při vysvětlování problematiky vzájemných národnostních vztahů v Sovětském svazu uplatňuje svou konceptuální moc a zároveň tuto schopnost upírá K. Kautskému, který se narodil v roce 1854 v Praze a žil do roku 1938, zemřel v Amsterodamu, tím, že slovo koncepce umístil do uvozovek. Takže to, co čteme, ono to tam nebylo napsáno nebo výrazně označeno, ale to, co čteme, je zřejmě projev Stalina z toho sjezdu z roku 1938.
je pochopitelné, že takováto koncepce v uvozovkách je v plném souladu se sociál-šovinismem Kautského. Právě s těmito Kautského názory jsem v roce 1925 bojoval ve svém projevu na Univerzitě národů Východu. Což pak opravdu my, marxisté, co toužíme až do konce zůstat internacionalisty, můžeme nalézat něco pozitivního v těchto antimarxistických blábolech nadutého německého sociálšovinisty? Kdo měl pravdu? Kautský nebo Lenin? Jestliže měl pravdu Kautský, tak čím potom vysvětlíte tu skutečnost, že se takové srovnatelně zaostalé národnosti jako Bělorusové a Ukrajinci, jež jsou si s Velkorusy daleko bližší než Češi s Němci, v důsledku vítězství proletářské revoluce v SSSR neporuštili, ba naopak to vedlo k jejich obrodě a rozvoji jako samostatných nácií? Čím vysvětlíte, že se takové nácie jako Turkméni, Kyrgyzové, Uzbeci, Tádžici, už vůbec nemluvě o Gruzínech, Arménech, Ázerbajdžáncích a tak dále, bez ohledu na svou zaostalost v důsledku vítězství socialismu v SSSR, nejenže neporuštili, ale naopak obrodili a rozvinuli v samostatné nácie? Není tedy očividné, že když prosazují jeden společný jazyk v hranicích jednoho státu, v hranicích SSSR, tak se v podstatě snaží o obnovení privilegií dříve panujícího jazyka a jmenovitě toho velkoruského? Kde v tom je jaký internacionalismus? Za druhé, Lenin nikdy neříkal, že se likvidace národního útlaku a splynutí zájmů národností do jednoho společného celku rovná likvidaci národnostních odlišností. Zlikvidovali jsme národnostní útlak, zlikvidovali jsme národnostní privilegia a ustanovili národnostní rovnoprávnost. Zlikvidovali jsme státní hranice ve starém slova smyslu, pohraniční sloupy a celní bariéry mezi národnostmi SSSR. Sjednotili jsme ekonomické a politické zájmy národů Sovětského svazu. Znamená to snad, že jsme tak zlikvidovali národnostní odlišnosti, národní jazyky, kulturu, životní styl a podobně? Samozřejmě, že ne. Jestliže však národnostní odlišnosti, jazyk, kultura, životní styl a tak dále zůstávají, není snad zřejmé, že požadavek zlikvidovat národní republiky a oblasti je v daném historickém období požadavkem reakčním, který je zaměřen proti zájmům diktatury proletariátu? Uvědomují si tito naši revizionisté, že by nyní likvidace národních republik a oblastí znamenala, že by milionové masy národů Sovětského svazu byly připraveny o možnost získat vzdělání v rodném jazyce? Byly připraveny o školství, soudy, administrativu, společenské a jiné organizace a instituce fungující v jejich rodném jazyce? Byly připraveny o možnost připojit se k výstavbě socialismu? Není tedy očividné, že v honbě za okázalým internacionalismem naši revizionisté upadli do spárů reakčních velkoruských šovinistů a zapomněli, zcela zapomněli, na heslo kulturní revoluce v období diktatury proletariátu, které má stejnou platnost pro všechny národy Sovětského svazu? Jak pro Velkorusy, tak i pro ty, kteří jimi nejsou? Poznámka. Tyto otázky položené J.V. Stalinem na sjezdu ukazují, že nacismus a internacismus jsou si svým jednáním, cestami a prostředky jejich dosahování rovni. Jen prostředníci politiky nacismu a internacismu se liší. Jedním ze současných projevů této jejich identičnosti je spolupráce internacistů, liberál, buržoustů a v uvozovkách ruských nacionalistů v kampani Putine
odejdi, která se táhne už od roku 2011. A zároveň tyto otázky ukazují, že marxismus byl od samého počátku jen ideologickou slupkou internacismu, neboť neumožňuje terminologicky se oddělit od internacionalistů, pomlčka internacistů, odhalit internacismus a zachránit tak před ním mnohonárodnostní společnost. To byla poznámka autorů k citaci a vracíme se ještě zpátky k tomu projevu J.V. Stalina. Za třetí, Lenin nikdy netvrdil, že je heslo rozvoje národní kultury v podmínkách diktatury proletariátu reakčním heslem. Naopak, Lenin vždy trval na tom, že je zapotřebí národům SSSR pomáhat rozvíjet jejich národní kulturu. Právě pod vedením Lenina a nikoho jiného byla sestavena a na 10. sjezdu strany přijata rezoluce k národnostní otázce, kde se přímo píše o tom, že úkol strany spočívá v pomoci pracujícím masám nevelkoruských národů dohnat centrální Rusko, které je napřed. Pomoci jim za A. Rozvinout a upevnit u sebe sovětskou státnost ve formách odpovídajících národnostním podmínkám a stylu života těchto národů. Za B. Rozvinout a upevnit u sebe soudy, administrativu, hospodářské orgány, mocenské orgány fungující v jejich rodném jazyce a složené z místních lidí, kteří jsou obeznámeni se životem a psychologií místního obyvatelstva. Za C. Rozvinout u sebe tisk, školství, divadlo, klubovou činnost i další kulturně osvětové instituce v rodném jazyce. Za D. Vybudovat a rozvinout širokou síť kurzů a škol, jak všeobecně vzdělávacího, tak i odborně technického charakteru v jejich rodném jazyce. Není tedy očividné, že Lenin vždy zcela a plně stál za heslem rozvoje národní kultury v podmínkách diktatury proletariátu? Není tedy očividné, že odmítání hesla národní kultury v podmínkách diktatury proletariátu znamená odmítání potřeby kulturního vzestupu nevelkoruských národů SSSR? Odmítání potřeby všeobecného povinného vzdělávání těchto národů a jejich zahánění do duchovního područí reakčních nacionalistů? Lenin skutečně kvalifikoval heslo národní kultury při nadvládě buržoazie jako heslo reakční. Což pak to mohlo být jinak? A další část. Co je to národní kultura při nadvládě národní buržoazie? Je to svým obsahem buržoazní a svou formou národní kultura, která má za cíl otrávit masy lidí jedem nacionalismu a upevnit nadvládu buržoazie. Poznámka. Tato charakteristika je pro mnohé státy pravdivá i při nadvládě nadnárodní buržoazie, i když v jiných státech může světové zákulisí prostřednictvím transnacionální buržoazie uplatňovat internacistickou politiku vštěpování buržoazně liberálního multikulturalismu. Podstatou kultury, která je svým obsahem buržoazní a svou formou národní, je organizace vykořisťování většiny národa národní buržoazní menšinou. To byla poznámka autorů a jdeme zase zpátky ke Stalinově projevu. Co je to národní kultura při diktatuře proletariátu? Je to svým obsahem socialistická a svou formou národní kultura, která má za cíl vychovat masy lidí v duchu socialismu a internacionalismu. Zase poznámka.
V bolševickém výkladu a tím pádem ve stalinském kontextu je internacionalismus osvobozený od internacismu a nemůže tedy být jeho šiřitelem, prostředkem jeho legalizace a maskování. Svým obsahem socialistická kultura předpokládá nepřítomnost vykořisťování člověka člověkem při zachování národního jazyka, národního umění, kuchyně a tak podobně, národních osobitostí širokých národních mas, mas pracujících. A zase zpátky. Jak je tedy možné směšovat tyto dva principiálně odlišné jevy, aniž byste se zpronevěřili marxismu? V daném případě by bylo přesnější říci bolševismu, to je zase poznámka, ale tak víme, že Stalin musel operovat v mezích marxismu svým způsobem a snažil se maximálně jej využívat právě pro ty cíle vedení společnosti směrem k lidskosti a k prosperitě všech. Není snad očividné, že když Lenin bojoval s heslem národní kultury za buržoázního režimu, tak útočil na buržoázní obsah národní kultury a ne na její národní podobu? Bylo by hloupé předpokládat, že Lenin posuzoval socialistickou kulturu jako kulturu oproštěnou od národností, která nemá tu či onu národní podobu. Bundovci jeden čas Leninovi skutečně tento nesmysl připisovali, ale z Leninových prací je známo, že proti této pomluvě tvrdě protestoval a rozhodně se od tohoto nesmyslu distancoval. Snad naši vážení revizionisté nevykročili ve stopách bundovců. To znamená, jinými slovy, jak je psáno v poznámce, zda nepropadli internacismu. Tak co zbylo po všem, co zde bylo řečeno, z argumentů našich revizionistů, říká zase Stalin, nic jiného než žonglování praporem internacionalismu a očerňování Lenina. Ti, kteří se přiklánějí na stranu velkoruského šovinismu, se hluboce pletou, když předpokládají, že období budování socialismu v SSSR je obdobím rozpadu a likvidace národních kultur. Je to zcela naopak. Ve skutečnosti je období diktatury proletariátu a budování socialismu v SSSR obdobím rozkvětu národních kultur, socialistických svým obsahem a národních svou formou, neboť samotné ty nácie nejsou za sovětského zřízení nějakými obyčejnými v uvozovkách moderními náciemi, ale náciemi socialistickými, stejně jako jejich národní kultury nejsou svým obsahem obyčejné buržoázní kultury, ale kultury socialistické. Oni očividně nechápou, že národní kultury se musí se zavedením a upevněním všeobecného povinného výchozího vzdělání v rodném jazyce začít rozvíjet s novou silou. Oni nechápou, že pouze za předpokladu rozvoje národních kultur bude možné zaostalé národnosti skutečně zapojit do budování socialismu. Oni nechápou, že právě v tom spočívá základ leninské politiky pomoci a podpory rozvoje národních kultur národů SSSR. Může se zdát podivným, že my, přívrženci budoucího splynutí národních kultur do jedné, svou formou i svým obsahem, společné kultury, s jedním společným jazykem jsme zároveň v daném okamžiku v období diktatury proletariátu přívrženci rozkvětu národních kultur. Jenže nic divného na tom není. Je nutné umožnit národním kulturám, aby se rozvinuly, rozkvetly a mohl se tak projevit veškerý jejich potenciál.
To potom vytvoří podmínky pro jejich splynutí v jednu společnou kulturu s jedním společným jazykem v období, kdy socialismus zvítězí v celém světě. Rozkvět svou formou národních a svým obsahem socialistických kultur v podmínkách diktatury proletariátu v jednom státě následně povede k jejich splynutí v jednu společnou socialistickou svou formou i obsahem kulturu s jedním společným jazykem, až proletariát zvítězí v celém světě a socialismus se stane životní normou. To právě v tom spočívá dialektičnost leninského přístupu k otázce národní kultury. Tady teď jsem četla kousek, který je vytištěn tučně a autoři k tomu říkají, vyčlenili jsme tučně v citaci. Jedná se o jedno z krátkých vyjádření bolševického projektu globalizace. A teď ještě poznámka k tomu splývání. Proces splývání národních kultur do jedné společné kultury svou formou i svým obsahem v SSSR skutečně probíhal, jenže v roce 1985 ještě nebyl ukončen, jinak by se Sovětský svaz v roce 1991 nerozpadl. Sovětský národ by nedovolil zničit svůj vlastní stát. Ale navzdory této skutečnosti neotrockisté, parazitující na tendenci splývání národních kultur v procesu rozvoje každé z nich v poststalinské době, mluvili o existenci jednotného sovětského národa jako nositele socialistické kultury na základě ruského jazyka, jako by k jeho sformování v této podobě již došlo. V roce 1961 Nikita Chruščov při svém projevu na 22. sjezdu KSSS prohlásil: v SSSR se sformovalo nové historické společenství lidí různých národností se společnými charakteristickými črtami – sovětský národ. V usnesení 24. sjezdu KSSS z roku 1971 bylo vyhlášeno, že sovětský národ je výsledkem pevné sociálně politické a ideové jednoty všech tříd a vrstev, nácií a národností žijících na území SSSR. Jejich společným jazykem, jazykem sovětského národa, byl uznán ruský jazyk, což bylo odrazem té role, kterou ruský národ hraje v bratrské rodině národů SSSR. A pod vlivem tohoto propagandistického mýtu neotrockistů se právě v poststalinských dobách v národních republikách začalo s omezováním vzdělávacích systémů v národních jazycích národů SSSR a také systémů výuky představitelů rusky mluvících diaspor národním jazykům a základům místních kultur. To bylo jedním z faktorů tvorby potenciálu různorodých nacionalismů s cílem využít tento potenciál při likvidaci socialismu a rozčlenění SSSR v souladu s direktivou Rady národní bezpečnosti USA 20/1 ze dne 18.8.1948. Čili to byla poznámka autorů k tomu, co říkal Josef Vissarionovič Stalin, a my se vracíme zpátky a jdeme na další část. Tady ještě píší: v citaci je vynechán odstavec o odumírání státu. Poznamenáme, že v koncepci sociální bezpečnosti je tvrzení marxismu o odumírání státu hodnoceno jako chybné. Státnost bude existovat, neboť společnost potřebuje využívat řídící práci realizovanou na profesionálním základě, a to vyžaduje nejen vzdělání v oblasti řízení, ale i znalost předmětné oblasti. Studium absolutní většiny předmětných oblastí nemůže probíhat až v procesu řízení, ale vyžaduje předchozí přípravu kandidáta na jejich řízení, což může trvat delší dobu a nevždy je takové studium možné při zaměstnání.
Takže kousek byl vynechán a my jdeme na další část Stalinova projevu. Nebo například leninský přístup k otázce práva nácií na sebeurčení až k jejich možnému oddělení. Lenin někdy vykresloval tezi o národním sebeurčení v podobě jednoduchého vzorce. Rozloučení kvůli sjednocení. Jen se nad tím zamyslete. Rozloučení kvůli sjednocení. To přece vypadá také jako paradox. A přitom tento v uvozovkách rozporuplný vzorec odráží tu životní pravdu Marxovy dialektiky, která bolševikům umožňuje zdolávat i ty nejnepřístupnější pevnosti v oblasti národnostní otázky. To samé přece platí i pro vzorec týkající se národní kultury. Rozkvět národních kultur a jazyků v období diktatury proletariátu v jednom státě s cílem přípravy podmínek pro jejich odumírání a splynutí v jedné společné socialistické kultuře s jedním společným jazykem v období vítězství socialismu na celém světě. Kdo nepochopil tuto osobitost a v uvozovkách rozporuplnost našeho přechodného období, kdo nepochopil tuto dialektiku historických procesů, ten je pro marxismus mrtvý. Poznámka v daném případě by bylo přesnější pro bolševismus. Jasně. Tragédie našich revizionistů spočívá v tom, že nechápou a nechtějí pochopit marxistickou dialektiku. A dál, tak toto vypadá s těmi sklony k velkoruskému šovinismu. Není těžké pochopit, že tyto sklony jsou odrazem snahy dožívajících tříd dříve vládnoucí velkoruské nácie vrátit si zpět svá ztracená privilegia. To odsud plyne to nebezpečí velkoruského šovinismu jako hlavního nebezpečí pro stranu v oblasti národnostní otázky. A v čem spočívá podstata sklonů k místnímu nacionalismu? Podstata sklonů k místnímu nacionalismu spočívá v úsilí izolovat se a uzavřít se v rámci své národní skořápky ve snaze zaretušovat třídní protiklady uvnitř své nácie, ve snaze ochránit se před velkoruským šovinismem cestou ústupu z celkového proudu socialistické výstavby, ve snaze nevidět to, co zbližuje a spojuje pracující masy nácií SSSR a vidět pouze to, co je od sebe může vzdalovat. Sklony k místnímu nacionalismu odrážejí nespokojenost dožívajících tříd dříve utlačených nácií s režimem diktatury proletariátu, jejich snahu izolovat se ve svůj vlastní nacionálně buržoázní stát a ustavit si v něm svou třídní nadvládu. Nebezpečí těchto sklonů spočívá v tom, že kultivují buržoázní nacionalismus, oslabují jednotu pracujících národů SSSR a hrají na ruku intervencionistům. Poznámka. Tyto odstavce jsme od zbylého textu oddělili hvězdičkami, neboť přerod sovětské v uvozovkách elity v drobnou buržoazii, jak v Ruské federaci, tak i v ostatních svazových republikách a všech národnostních autonomiích, je jedním z faktorů, který vedl k rozpadu SSSR. V uvozovkách intervencionalisté byli stoupenci intervence do SSSR z v uvozovkách civilizovanějších států, to jest potenciální přisluhovači okupantů, kolonizátorů, kteří byli především nespokojeni budováním socialismu pomlčka komunismu v SSSR. Rozdíl mezi v uvozovkách intervencionalisty a kryptokolonizátory s jejich slouhy není v zásadě žádný. Postsovětská Ukrajina je v postsovětském prostoru tím nejvýraznějším potvrzením toho, že měl Stalin ve svém hodnocení maloburžoázního nacionalismu pravdu.
Podstata maloburžoázního nacionalismu spočívá ve snaze národní buržoazie nebo těch, co se chtějí mezi ní zařadit, vykořisťovat absolutní většinu svého národa buď samostatně nebo ve spiknutí s nadnárodní buržoazií a jejími pány pod záminkou zachování národní svébytnosti. Tak a teď se vrátíme zase zpátky. A ještě poslední věty z toho projevu. Tak taková je podstata sklonů k místnímu nacionalismu. Úkol strany spočívá v důrazném boji s těmito sklony a v zajištění podmínek potřebných pro internacionální výchovu pracujících mas národů SSSR. A teď se tady dozvídáme, odkud to bylo. Ze spisu J.V. Stalin, politická zpráva ústřednímu výboru 16. sjezdu VKPB, sebrané spisy, 12. díl, Moskva, 1949. A autoři? Poslední větou v citovaném úryvku projevu J.V. Stalina se rozumí vybudování socialistické kultury spojující veškeré obyvatelstvo Sovětského svazu s tím, že se k této kultuře připojí bez výjimky všechny národy státu. Po 7 letech v očekávání přijetí nové ústavy SSSR, která vstoupila v platnost 5. prosince 1936, se J.V. Stalin znovu vrátil k otázce v uvozovkách národnostní politiky ve státě. Svaz sovětských socialistických republik vznikl, jak známo, v roce 1922 na prvním sjezdu Sovětů SSSR. Byl založen na základě rovnosti a dobrovolnosti národů Sovětského svazu. Současná platná ústava, která byla přijata v roce 1924, je první ústavou svazu SSR. Tady je dokonce odkaz, kdybyste měl někdo zájem, tak se můžete seznámit. Bylo to období, kdy ještě vztahy mezi národy nebyly řádně vyladěny, kdy přežitky nedůvěry k Velkorusům ještě nezmizely, kdy odstředivé síly pořád ještě působily. V těchto podmínkách bylo zapotřebí naladit bratrskou spolupráci národů na základě ekonomické, politické a vojenské vzájemné pomoci a sjednotit je v jeden svazový mnohonárodnostní stát. Sovětská moc nemohla nevidět těžkosti, které to doprovázely. Měla před očima neúspěšné pokusy mnohonárodnostních států v buržoázních státech. Měla před očima nezdařený pokus starého Rakouska-Uherska a přesto se pokusila vytvořit mnohonárodnostní stát, protože věděla, že mnohonárodnostní stát, který vznikne na základě socialismu, musí vydržet všechno, jakékoliv zkoušky. Od těch dob uplynulo 14 let, doba dostatečně dlouhá na zhodnocení tohoto pokusu. A jak to dopadlo? Uplynulé období bezesporu prokázalo, že ten pokus vytvořit mnohonárodnostní stát založený na socialismu byl absolutně úspěšný. Jedná se bezesporu o vítězství leninské národnostní politiky. Čím se dá toto vítězství vysvětlit? Absence vykořisťovatelských tříd, které jsou hlavním organizátorem šarvátek mezi národy. Absence vykořisťování kultivujícího vzájemnou nedůvěru a rozpoutávajícího nacionalistické vášně. Vláda dělnické třídy, která je nepřítelem jakéhokoliv zotročování a věrným nositelem ideí internacionalismu. Poskytování si faktické vzájemné pomoci mezi národy ve všech oblastech hospodářského a společenského života a nakonec rozkvět národní kultury národů SSSR, národní svou podobou a socialistické svým obsahem. Všechny tyto a podobné faktory vedly k tomu, že se od základu změnila tvář národů SSSR, zmizel v nich pocit vzájemné nedůvěry, rozvinul
rozvinul se v nich pocit vzájemného přátelství a to vše vedlo k navázání současné bratrské spolupráce národů v systému jediného svazového státu. Ve výsledku tu teď máme sformovaný mnohonárodnostní socialistický stát, který vydržel všechny zkoušky, jehož pevnost mu může závidět kterýkoliv národní stát v jakékoliv části světa. Takové jsou změny, které proběhly v uplynulém období v oblasti vzájemných národnostních vztahů v SSSR. Takový je celkový výsledek změn v oblasti hospodářského i společensko-politického života v SSSR, ke kterým došlo v období od roku 1924 do roku 1936. Tento úryvek je z práce J.V. Stalin o návrhu ústavy svazu SSR, referát na mimořádném 8. všesvazovém sjezdu Sovětů ze dne 25. listopadu 1936, J.V. Stalin, sebrané spisy, 14. díl, Moskva, vydavatelství spisovatel, 1997, strana 125-126. A autoři k tomu píší: takový byl v leninsko-stalinském období teoretický přístup všesvazové komunistické strany bolševiků k problematice vzájemných národnostních vztahů, které kultivovala ve společnosti a které tvořily základ její politiky. Ani poté v chruščovsko-brežněvovských časech KSSS od těchto náhledů neupustila, přestože v systému stranického vzdělávání upřednostňovala jejich volný výklad pověřenými vědci /marxisty v uvozovkách marxisty, namísto originálního Stalinova výkladu, neboť se žádnou svou alternativou v duchu překonávání následků Stalinova kultu osobnosti sama nepřišla. Jenže v tom období teorie přestala tvořit základ politiky a její roztříštěné fragmenty začaly být používány k v uvozovkách povědečťování politiky vycházející z jiných zdrojů. Po smrti Brežněva, L.I. Brežněva, který žil 19. nebo 6. nebo 19. 12. 1906 až 10. 11. 1982 se Jurij V. Andropov, který se narodil 15. 6. 1914 a zemřel 9. 2. 1984, který stál v čele strany a potom i v čele státu, pokusil o návrat k tomu, aby se politika odvíjela od teorie, jenže jeho vláda byla příliš krátká a změnit styl partajního a státního řízení se mu nepodařilo. Po velice krátkodobém pobytu K.U. Černěnka, který žil 24. 9. 1911 až 10. 3. 1985 v čele strany a státu, se nejvyšší osobou ve státě stal Michail Gorbačov. Jehož intelekt a podpantoflový charakter by vůbec neměli umožňovat pustit ho k řízení státu. To se také stalo jednou z příčin, kvůli které byla zaprvé přestavba zahájena bez jakékoliv teoretické přípravy ze strany Sovětského svazu, a za druhé, že v jejím průběhu tým chráněnců CIA v čele s naverbovaným členem politbyra UVKSSS A.N. Jakovlevem vůbec nepřipouštěl žádné diskuze ve společnosti ani na stranických konferencích a sjezdech o otázkách sociologicko-ekonomické teorie v SSSR a v zahraničí, o jejich životní způsobilosti a vývoji, přestože deklarována byla glásnost, neboli otevřenost. Jediné, co bylo v Sovětském svazu v
podmínkách glásnosti v letech přestavby reálně zakázáno bylo hájit ideál života společnosti bez vykořisťování člověka člověkem a rozvíjet teoretickou základnu uvádění tohoto ideálu do života. Stačí si vzpomenout na reakci aktivistů přestavby pohybující se na hraně hysterie na emocionální článek N.A. Andrejevové, narozené roku 1938, zveřejněný v novinách Sovětské Rusko dne 13. března 1988, který byl v podstatě z hlediska rozvoje teorie celkem bezobsažný. Po třech týdnech proti němu zaútočily noviny Pravda ze dne 5. dubna 1988 redakčním anonymním článkem Principy přestavby, revolučnost myšlení i činů, jehož autorem byl CIA navrbovaný člen politbyra N.A. Jakovlev. A na oba články jsou zde odkazy. V důsledku souhrnu toho všeho. Ty názory na otázku vzájemných národnostních vztahů a na cesty a prostředky jejich harmonizace, které J.V. Stalin vyslovil v letech 1912 až 13 a v letech budování socialismu, představují tu nejvyšší úroveň teoretického zajištění národnostní politiky v našem státě za veškerou jeho nám známou historii. Ale ani v zahraničí nic lepšího k dispozici není. Proto mají práce J.V. Stalina týkající se národnostní otázky stejně jako dřív globální epochální význam. Termín marxismu-leninismu, kultura národní svou formou a socialistická svým obsahem, to je ten termín kultura národní svou formou a socialistická svým obsahem, je nutné chápat v tom smyslu, že národní jazyky a tradice zůstávají zachovány a rozvíjejí se, neboť v tom právě spočívá svébytnost a odlišnost národních kultur, ale zároveň musí být v každé národní kultuře vykořeňováno všechno to, co představuje různé aspekty vykořisťování člověka člověkem a systémově neorganizovaný parazitismus jedněch na práci a životě druhých. Ale ty Stalinovy výroky, výše uvedené náhledy a praxe společenského života v Sovětském svazu vyžadují určitá vysvětlení, neboť bez toho není možné vyhodnotit perspektivy harmonizace vzájemných národnostních vztahů v Ruské federaci, v postsovětském prostoru ani ve zbytku světa. Především je nutné si uvědomovat, že ty názory, které vyjádřil J.V. Stalin o situaci v Sovětském svazu a o problematice budování socialismu a komunismu v mnohonárodnostním státě, zdaleka ne ve všem odpovídaly skutečnosti. Tak vážení a milí přátelé, a tady naše dnešní čtení ukončíme, protože ten rozbor bude zase trošku košatější nebo košatý a teď bychom to jenom nakousli a už bychom to nemohli dočíst. Čili končíme slovy ještě jednou. Především je nutné si uvědomovat, že ty názory, které vyjádřil J.V. Stalin o situaci v SSSR a o problematice budování socialismu a komunismu v mnohonárodnostním státě, zdaleka ne ve všem odpovídaly skutečnosti. Hlavní příčiny toho spočívají v tom, že... No a teď bude následovat onen již avizovaný rozbor, ale na ten se podíváme zítra. Já vám nyní již děkuji za pozornost a dáme si nějakou tu písničku a následuje další pořad Svobodného rádia. Samozřejmě letem, světem, internetem to bude. Hezké odpoledne, či teď už spíš podvečer.